Takže čau, včera jsme se čelově jebali do všech otvorů. Bylo to skvělý do té doby, než mi ho Andy posral a došel nám to letní papír a o půlnoci se těžko scháněl. Rozhodli jsme se jet do Tyska autobusem, ale u autobusu jsme si to rozmysleli a Andy navrhl a slíbil, že se postará o to, aby trenky byly vyprané.